vás všechny zdravím. Musím říct, že jsem vůbec nečekala, že se hned budete smát. To mě dost pozbudilo. Děkuju. Já vlastně bych začala tím, že já jsem... Děkuju. Já jsem prostě slíbila, že něco neřeknu, jenomže to se slibuje doma, jo. Doma se to slibuje v Lunchcrowni, jenomže jak jsem se měla vlakem a jak se ta Praha přibližovala a pak vy, jak jste chodili, já jsem se dívala, kolik vás chodí a na ty vaše tváře a tak, a tak pak jsem si říkala, proč jako bych to měla vzít na sebe, když to vlastně jako není úplně jako moje věc, a takže jsem si říkala, že vám to hned řeknu na začátku. Co vám vlastně nesmím říct. Takže prosím vás, je to takhle, jo. Já tady vlastně vůbec nejsem, teda jsem tady, ale vlastně tady vůbec nemám být, protože tady mám být moje sestra, moje starší sestra Jitka. A my, já se sestrou, pracujeme ve stejné práci, my pracujeme na hospodářské správě, pro ty starší to je OPBH. Jako předpisovatelky nájemného, to jsou taky ty paní, co vám vypočítávají nájemný a vodný a stočný a tak, pokud nemáte vlastní vodoměr, nebo k nám si dáváte žádosti o ten vodoměr. Prostě kdo má státní byt, tak ví, kdo je předpisovatelka nájemného. Pondělí, středa, úřední dny, to jsme my. Prostě my prostě se svěgrou pracujeme ve stejné kanceláři a právě, že mimo tyhle ty úřední dny, takže mimo teda pondělí, středa, takže to je úterý, čtvrtek, pátek, si v kanceláři hodně jako zpíváme, jo. A my se sestrou, že jsme spolu vyrůstali, že jsme sestry, tak jsme vyrůstali v jedné domácnosti, tak my umíme stejné písničky a že jsme je spolu zpívali, když jsme byli malé, tak je umíme ve dvojhlase. Jakože zpíváme stejnou písničku, ale jsou to dva různý hlasy. Jo, nejsou to dvě různý písničky, ten text třeba je stejný. A jenom třeba ta melodie je jako jiná. Rozumíte, co je dvojhlas, jo? Dobře. Dvojhlasy zpíváme a zkrátka, prostě kolegyně, my totiž s holkama máme prostě v práci takovou jako super partu, jo? Prostě ono se říká, že kancelářský krysy a že jsou to krávy a tak, ale... Musím říct, že teda fakt u nás v Lunchcrowni na byťáku, teda na hospodářské správě, prostě máme prima partu. My s holkama oslavujeme všechny narozeniny a tak, my tam vlastně pořád oslavujeme. Kromě teda pondělí a středy, to se... Musíme věnovat těm lidem. Aspoň trochu. A... No, a takže holky prostě z práce přihlásili Iťu jako ségru. Ona, Iťa, je prostě extrovertní, taková hodně jako výrazná, je starší a říká jako vtipy, je taková okouzlující, jo. A prostě přihlásili sestru sem na toho stojáka, poslali jsme nějakou nahrávku, prostě oni ji vybrali a teď prostě Iťě na tom strašně záleží, jo. Ona prostě trošičku touží, jako já jsem jí slíbila, že to neřeknu, ale prostě... touží po téhle kariéře, zkrátka, prostě to tak je. No, já jsem spokojená na bytě, jako já vůbec po ničem netoužím. A no a nicméně prostě teda byla přihlášená, už to zkrátím, zkrátka se stalo to, že dostala zánět močového měchýře, to je, když vás prostě pálí při čurání. To je dost nepříjemná věc. Hodně to bolí a v tom vlaku ještě jak to drndá, ještě pálí prostě tak...
zkrátka Iťa řekla, že by to prostě nezvládla a my jsme si strašně podobní a tak prostě řekla, že to musím zvládnout já, tak mě i jako donutila vzít si svoje šaty nebo tak, já bych prostě si něco takového na své životě nevzala, já se v tom absolutně necítím. Doufám, že to není vidět. Jako teď se smějete mě? Připadám vám srandovní? Takže já jsem teda jí slíbila, že to jako nikomu neřeknu, že to teda vezmu, že jsem jako teda ta Iťa a hlavně jako proč jsem Iťa chtěla jít, bylo, že říkala, hele, dostala jsem se tam, je to moje šance vyjádřit se k životu, protože moje ségra má prostě na všechno okamžitý názor, jo, a je fakt prostě chytrá, jako já jí říkám, fakt ségra, jsi tak nabušená prostě. Ale ona taky hodně čte. Takže má být z čeho, prostě fakt je z nás dvou ta chytřejší, jako mě to vůbec nevadí být mladší, hloupější, ošklivější sestrou. A tak prostě vám chtěla říct nějaký názor a já jsem mi slíbila, že to tady všechno teda jako budu reprodukovat, takhle to řekla, reprodukuj to tam, ale za mě. Takže já vám to rychle zreproduknu a pak vám teda zaspívám tu písničku. Takže prosím vás, sestra moje vám vzkazuje, vám všem tady divákům a vám všem divákům u televizoru HBO vám prostě vzkazuje poselství z Lunch Crowna z hospodářské zprávy od Iti. Vám vzkazuje, že prosím vás, jako fakt největší průšvih tohoto světa jsou dvě věci. Jo. Za prvé, kouření. Jo, apeluje na vás na všechny, nekuřte. Dělá to prostě přes 60% lidí. Je to prostě bezohledný, smrdí to, stojí to prachy, ničíte si s tím zdraví, zas tak velkou rozkoš vám to na rozdíl třeba od jiných jako opiátů, drog nebo alkoholu jakoby nepřináší. Tak to je teda za A to kouření a za druhé, prosím vás, jsou to prostě jatka, to jak se chováme k těm zvířatům, trošku se tak chováme sami k sobě a ségra vám vzkazuje, nejeste to maso z těch jatek, protože to maso v sobě má prostě ten nedůstojný život, ten strach, ten stres, ten strach ze smrti, to všecko je v tom mase, vy to potom žerete, pak ten strach, ten stres máte v sobě a pak se k sobě chováte jako hovada, jako zvířata a pak se tomu divíte. Jenom za sebe řekla teda, že mně se to říká jako hodně špatně, protože já jsem velmi silná kuřačka, můj manžel je řezník. Ale prostě, co jsem slíbila na holej pupek. To udělám. Tak to je poselství a teď vám teda zaspívám tu písničku. Dopředu se omlouvám, že budu mít zavřený oči, protože prostě je to hodně introvertní, je to hodně jako citlivý, ta písnička je prostě opravdu ze srdce. A tak se omlouvám, že se na vás nebudu moc u toho dívat, už tak to stačilo a bylo to strašné. Když to ne...